Dobrý večer. Dnes jsme to měli ještě slávnoucí tlakovou výši, ale i tak zůstávalo většinou zataženo nebo oblačno. Mraků ubývalo částečně až odpoledne a na večer na jeho západě. Teploty byly nejčastěji kolem nuly. Sníh v nižších polohách taje a to může působit komplikace. Ze střech můžou padat rampouchy, led i sníh. A těžkne. Vody v něm je uloženo v 48. týdnu vůbec nejvíc počítáno od roku 1980. V přepočtu to vychází na skoro 27 mm vody na každý metr čtvereční, což je čtyřikrát víc než před týdnem. Mimochodem 7. prosince v roce 1974 jsme zaznamenali zatím nejvyšší prosincový úhrn srážek v Česku. Na jezerce spadlo skoro 114 mm. Na severu Moravy a ve Slesku jsou teď vyšší koncentrace poletavého prachu, například na Karvinsku a také Třinecku. Proto Český hydrometeorologický ústav musel vyhlásit smogovou situaci. 12-hodinové koncentrace překračují 100 mikrogramů na Metr krychlový. Ta smogová situace platí až do odvolání. Noc na zítřek bude ještě studená. Při vyjasnění zejména na jihozápadě může být i kolem minus 10 stupňů. Přes den pak čekáme teploty mezi minus 3 až plus 1 stupněm. Proto hrozí pády rampouchů ledu a sněhu ze střech. Večer se pak místy může tvořit náledí anebo nebo zmrazky. Povětrnostní situace se ale změní. Do soboty bude proudit do Česka ještě, nebo od soboty, pardon, bude do Česka proudit teplejší. Vzduch od jeho západu, přijde obleva a sní i mrznoucí déšť. Právě od soboty až do pondělí se může tvořit ledovka a je pravděpodobné, že kvůli ní bude třeba vydat i další výstrahu přesníme zítra. V noci tedy budou teploty pod nulou, přes den se oteplí, pondělí může mít maxima až k 9 stupňům Celsia. Na východě bude chladněji, a tam většinou do 3 a nebo 4 stupňů. No a to podstatné je, že stávající výhled do 20. prosince zatím vypadá na to, že příští týden zůstane nadprůměrně teplý, pak je šance na ochlazení, ale nejistota zůstává velká. Rozsah vydatného sněžení z konce minulého týdne nad Německem je patrný i ze satelitních snímků. Napadlo skoro půl metru sněhu. Teď je tam necelých 20 cm. No a teď už pojďme na to podstatné, co zachytili satelitní snímky dneska. krásně je vidět zasněžený alpský oblouk nad švýcarském a německém. Je méně oblačnosti v Čechách, ale zůstalo zataženo tou nízkou a částečně se protrhávala až k večeru právě na jeho západě. No a zasněžená je téměř celá česká krajina v nižších polohách, ale bude sníh v těch nejbližších dnech rychle odtá a teploty se budou zvyšovat a už o víkendu čekáme maxima až k 5-7 stupňům celsia. A tady je vidět, kde se ještě objevovaly slabé srážky, dotýkaly se východní části Česká, ale byly to v podstatě zanedbatelné srážkové úhrny. Právě díky tomu, že se zvyšují koncentrace polétavého prachu v Moravskosleském kraji, platí už zmiňovaná výstraha Českého hydrometeorologického ústavu, tedy smogová situace, až do odvolání, protože zatím není ve výhledu žádná výraznější změna. I když ta fronta, která začne přecházet zítra na večer, by tu situaci proměnit mohla. Raní minimální teploty zítra ještě při vyjasnění hlavně na západě Čech i kolem minus 10 stupňů Celsia, jinak budou nejčastěji mezi minus 3 a minus z 8. Můžou se objevit jak mrznoucí mlhy, tak se může tvořit náledí, případně zmrazky. Tohle je zítřek. Počítáme pořád ještě s teplotami většinou pod bodem mrazu, minus 3 až plus 1 stupeň Celsia. Nejčastěji, no a na večer začne přibývat i té srážkově významné oblačnosti a postupně se během noci budou vyskytovat srážky. Bio předpověď zůstává na trojce slunce, zítra vychází v 7.45 na 50. rovnoběžce a 15. poledníku. No a tady už je zřejmá ta víkendová změna v charakteru počasí, která nás čeká. Vidíte, jak se postupně budou zvyšovat teploty v Čechách, mohou být v neděli až k 7 v pondělí až k 9C, severovýchod a východ zůstane chladnější. Tedy východní Čechy, Morava a Slesko budou mít teploty nižší. No a protože vidíte sami, ranní minimální teploty budou pořád pod nulou, budou se srážky postupně, které budou padat i v podobě deště, na podchlazeném zemském povrchu měnit v let. Může se proto tvořit nebezpečná ledovka a je pravděpodobné, že právě kvůli ní Český hydrometeorologický ústav vydává výstrahu varující před tímto nebezpečným meteorologickým jevem počátku pro Čechy a pak se to bude rozšiřovat dál směrem na východ. Jak se promění teploty na počátku příštího týdne, je vidět tady i minima se postupně budou dostávat nad nulu nebo budou kolem nuly. Zatím nejteplejší vychází středa, kdyby se maximální teploty měly držet kolem 7 stupňů C. díváte díváte se na ten družicový snímek, respektive na jejich sérii za uplynulých 24 hodin, je vidět ten výrazný frontální systém, který přichází ze západní Evropy v podobě okluzní fronty, by celá ta oblačnost měla přecházet přes Česko dál směrem na východ během noci na sobotu a během soboty. Proto vidíte, že určujícím tlakovým útvarem zůstává tlaková níže, která je nad britskými ostrovy severně od nich. No a ta okuzní fronta, která bude směřovat přes Česko dál směrem k východu. Jak moc se proměnily teploty jinde v Evropě? Vidíte, že ten studený vzduch zatéká pořád ještě i do střední Evropy. Varšava minus 3 stupně Celsia, Vídeň plus 1, ochlazení zřejmé třeba i i na Balkáně. Bukurešť, Bělehrad, teploty nejčastěji kolem 3 stupňů Teplejší zůstává centrální Španělsko, jich Francie, kde se odpolední teploty dostávají i nad 10 stupňů. Chladnější pak pořád zůstává ten sever, co se týče Skandinávie. Tam jsou odpolední maxima nejčastěji kolem minus 5, minus 8 stupňů. No a tady už je detailní numerický model. Vidíte, že během noci bude zůstávat hodně oblačnosti, většinou té nízké. No a zítra přes den od západu postupně začne přibývat frontální oblačnost. Během noci na sobotu se přes nás ta fronta bude přesouvat dál směrem k východu a ladin je hodně optimistický, co se týká množství srážek. Nepočítá s tím, že by byly nějaké výraznější a to výraznější srážkové pole očekává až během soboty a neděle. To se ale v nížinách budou srážky proměňovat v dešťové a na tom podchlazeném zemském povrchu můžou namrzat. Že té oblačnosti bude hodně i z počátku příštího týdne, že se i přechodně dvor v polských polohách mohou objevit srážky dešťové, je naznačeno tady, teploty tam přes den půjdou na nulu v nížinách ale bude samozřejmě ta obleva daleko výraznější a maxima kolem 6-7 stupňů by měla být jak v pondělí, v úterý, tak i ve středu. Pak už by se mělo částečně ochlazovat. Tolik počasí, dobrý večer!